Ahoj děti! Na straně nadepsané e, plný kruh, jste v prvním cvičení četli jednotlivá písmena. Nyní vám je budu diktovat a vy je budete psát. Vezměte si sešit nejlépe. S pomocnými linkami a jak jsem říkal, já budu diktovat písmena, vy je budete psát a já je po chvíli pro vaši kontrolu budu psát také. Tak jdeme na to, začínáme. Na prvním řádku pěkně vlevo, vy pěkně sedíte, tušku držíte ve třech prstech. A první písmeno, které diktují E. E. Tak, chvíli počkám. Vypíšete. Tak a už vidím, že některé děti mají napsáno. Tak můžu pro kontrolu. Začínám na druhé pomocné lince. A teďka na druhé. Na první a na lince na řádku hrabičky. A mám písmeno E. Výborně každé písmeno má svůj domeček, takže mezera vynecháme a dál píšete písmeno L. L. Zase chvíli počkám a až uvidím, že to máte většinou, tak ho napíšu. L. Tak a po lince, pořádku. Další písmeno, zase vynechte mezeru, ať se to neplete dohromady. M. M. Chvíli počkám. A pro vaši kontrolu. Tak, M. Jsme v polovině diktátu, ještě tři písmena. A pozor. Uh -huh. Tak. A nezapomeň, Víš co? Uh -huh. A já pro kontrolu. Takže. Tak. A diktoval jsem. A. Prší od zhora. A nyní... E. Uhum. Rekl jsem to dostatečně dlouze. E. Vynechaná mezera. Uhum. Tak, já už píšu. A. Dlouze. E... Tak to bylo předposlední písmeno a poslední v dnešním diktátu písmen A. Krátce. A. Tak já píšu písmeno A. Výborně máme. Napsáno a zvykneme si na to, že vždycky, když si ten diktát zakončíme, tak ho zakončíme čtením toho, co jsme napsali. Tak jdeme na to. E L M a máte tam čárku výborně. E taky Aha. a fajn. Tak to byl dnešní diktát písmen a vy můžete na další řádky psát písmena dle vašeho uvážení.